is over there. I'm gonna go to some sun. Vítám vás na poslední konferencii. Vítám tréneru hosta pána Pavla Vodtýha. Dobrý večer. A tréneru Kunovská Bystrica pána Štefana Zaďka. Takisto dobrý večer. Tréner hosti, poprosím o krátké zhodnotenie zápasu, nech sa páči. Tak my sme po víťazstve nad Loňskou. Vlastne nás čakajú dva zápasy. Jeden byl dneska v Bystrici, druhý v Košicích. A určite sme chteli priniesť body, ktoré sme doma stratili s Nitrou. Dneska vlastne ešte sme hrali proti soupeři, ktorý nás vyřadil z poháru. Takže motivace dvojitá. Říkám, viděli jsme utkání, který v určitý okamžik jsme měli lepší situace breakový, hlavně my. V určitý okamžik soupeř, v určité fázi hry diktoval soupeř tempo. My jsme v první poločas rozhodli dvoma brankama. Hlavně ta na 2-0 nás sklidnila, ale věděli jsme, že nic není rozhodnutý. A do druhého poločasu bych řekl, že i přesto jsme nestoupili úplně optimálně, soupeř nás vlastně nepouštěl moc do breakových situací. Nedostávali jsme se vlastně k nějakému přečíslení a byli jsme pod, řekněme, takovým tlakem soupeře, kde nás jednou podržel brankář Kamenár, ale přežili jsme to a dali jsme uklidňující třetí branku a potom bych řekl, že to utkání si hráči pohlídali. Takže určitě spokojenost, protože tři body zvenku vlastně byly pro nás v této fázi velmi důležitý. Děkuji vám pěkně. Prosím, pana Zaďka. Tak by jsme hrubými individuálními chybami postavili supera na nohy, darovali jsme mu prvé dva góly a myslím si, že to rozhodlo. Jsem se ospravedlnil divákům za to, co jsme nespravili. Jen to bylo. Nebol teda tzv. Pezak v tomto zápase a výkone. Ja som povedal jednoznačne, hrubé individuálne chyby. Pozrite prvé dva góly, však to je nemysliteľné. Toho tam neuvidíme ani v krajskom prebore dorastu, ani to dospeli v prvej. Si tam. A samozrejme aj neprejedených šancí, lebo tých šancí sme si naozaj vypracovali dosť. Byla to kľud, rozvaha. Samozrejme hrať futbal vtedy, keď sa vedie 4-0 a sa hrá ľahko, ale futbal treba hrať za stavu 0-0, za stavu 0-1, 0-2. A my sme to, čo sme si vypracovali, sme ľahko vážne a bude kvalitou za hokej. Asi. V takom kontexte tých posledných 11 dní, 3 zápasy, vlastne ten tlak väčší, znamená, že toto bolo také zlyhanie v rámci toho celého bloku. Tak zlyhanie, trpíme na individuálne hrubé chyby, to ste videli aj v zápase s Nitrou, sme videli aj dnes. Samozrejme, pokiaľ len tí hráči budú takto, by som povedal, svojou nedôslednosťou, svojou určitých fázach aj nekvalitou a nedisciplinovanosťou podkopovať nohy, tak to bude stále veľmi ťažké a je to škoda, lebo to mústvo a si povedal, že určitých fázach má naozaj hernú tvár a dokáže si vypracovať gólové príležitosti, chyba im kvalita, možno pri zakončení, možno troška šťastie, ale hovorím, ten zápas veľa inkasujeme a hrubými chybami, takže potom sa to ťažko otáča. Budú aj nejaké pohovory za tieto individuálne chyby alebo vypremoké tresty? Tak stále na tom pracujeme a vidíte, že sa to stále opakuje, tak to by som povedal, že ani nie je o tom, že by ten hráč to nechcel. Oni si to asi ani nevedomujú, oni svojou kvalitou, niektorí to jednoducho nechápu, že čo sa od nich žiada. Nevyhodnotia tú danú situáciu optimálne a to riešenie potom nie je dobré. Keď my dostaneme z autového hádzovania, máme 11 a ja som povedal, sú boli dvaja na jedného pri stredovej čiare, kde je pri všetkej výsce, nechcem, aby niekto niekoho kopal, majú hráča ošetrovať na tartane, tak sa tam ľahko odíde od dvoch našich hráčov úplne hravo a dostaneme tam druhý gól, takže to je úplne pomýlené. Ako zaujímavosť na pána Hovtýka, vytiahli ste v novom kole Kamenára, bolo 3-0 a dneska 3-0, čiže dosť vysoký štandard zaviedol a budete mať to ťažšie vlastne pri ďalšom výbere brankárov. Tak Martin Raška to teď dobře komentoval, že říkal, že to je zajímavý nový metodický postup trenérů, že pro trenéry, že v době, kdy se nedaří střílet branky, tak by mi ji volma. Takže vlastně tam tahle výměna, tak my jsme věděli, že golmany máme dva kvalitní, oba dva nás podrželi vlastně v zápasech a od toho se odvíjí ten klid na tom místo, že prostě si může dovolit nebo přežít nějakou nepříjemnou situaci soupeře a
Samozřejmě to, že nám tam padly 3 góly, jenom kvitujeme, protože i po přípravě na nás byl takový určitý tlak, že jsme těch branek moc nedávali a v těch prvních kolech tam taky moc nepadlo, takže o to víc jsme rádi, že nám tam ty 2 zápasy zase upadly brány. Pekne, ja by som sa trénera Hovtycha opýtal, prečo nehral Tomáček, z akého dôvodu a striedania, keby ste mu vysvetlili. Tak otco má miel virózu, má virózu po minulém zápase. Říkáme, že asi se radoval ze svý branky, že chtěl nějaký bacil, ale samozřejmě, že nám to zasáhlo do našich plánů. A co týče střídání, tak první byl Bica, který byl zraněnej v závěru tady po souboji v první půli. Tak tam šel malý Mikovič, druhý byl vlastně, Pavelka místo Romana Procházky, protože Roman nám tam prohrával hodně osobních soubojů a právě s tím, že jsme nebyli schopni se soupeřem vyhrávat hlavičkový souboje, tak vlastně nás měl neustále přišpendlený na vlastní půli, takže Karol tam šel pro soubojový situace a Radoci Prisuš víceméně jenom dostřídával, aby měl taky tam přinesl chvilku oživení. Další otázka. Agnič, ďakujem.